Dobrý den. Pokud přemýšlíte o stavbě rodinného domu a chcete začít ještě letos, pak mám nabídku přímo pro vás. Stavební pozemek o výměře více než 700 metrů čtverečních v Kladrubech u Stříbra. Prodává se s hotovou základovou deskou, s platným stavebním povolením a s projektem na rodinný dům o zastavené ploše 110 metrů čtverečních. Pozemek je napojen na elektřinu, kanalizaci, obecní vodovod a především má přístup přímo z obecní komunikace. Nachází se v klidné lokalitě na okraji obce v zástavbě nových rodinných domů. Nájezd na dálnici D5 je méně než 5 km daleko a do Stříbra je to asi jen 6 km. Přejte si pozemek prohlédnout včas.